Oheň je dar, jež umožňuje existenci tohoto světa. Slunce, ohnivá koule energie, vysílá paprsky protínající prostor v délce 150 milionů kilometrů, probouzející život na planetě Zemi. A sama planeta Země, náš domov, žene ve svém nitru silou přesahující a poskytuje život nám, lidem. Jsme kouzelnými bytostmi vesmíru, téměř neexistujícími a přesto vytvářejícími díla velkolepa. Oheň k nám promlouvá díky svému magickému vzhledu a mimořádným schopnostem. Jedinečný a přirozený, nemůže být nahrazen ani uměle vyroben. Je celistvý a hravý, tajuplný a bezchybný. Dva různé plameny, před stejné jsou, jiskru vzniku sdílí, jedno to dvo. Na různá místa cesta nás vede. Co každý svede, je veliký taj. Objevit skrz oheň, však část sama sebe, je jako objevit nebeský ráj. Fuego, igni, casa, agni, fuego, oheň.
země, vzduch, oheň. Čtyři elementy, prazákladní síly, utvářející hmotný svět kolem nás. Všechny věci, co známe, vznikly z těchto přírodních zdrojů, tvořivostí a inteligencí. Využíváme tyto síly k modelování hmoty, avšak jejich využití zahrnuje i zdokonalování těla a vytříbení ducha. Tedy ten, kdo čaruje s ohněm, propojuje vlastnosti čtyř elementů. Pohyby klidné, jindy dravé, jsou propojením s tekoucí vodou. Lehkost a intenzita jsou spojením s všudy přítomným vzduchem. Jistota stoupá od chodidel a prezentuje propojení se zemí. Samotný oheň je pak kouzelným prvkem, vyžadující absolutní koncentraci a vnímavost. Oheň má moc zaujmout, pohltit a přetvářet. Je součástí koloběhu přeměn, dokáže ničit a očišťovat. Oheň je energie. Oheň je dalším z velkolepých tajemství existence.